Ve výstavních prostorách Sokolovského zámku právě probíhá nová zajímavá interaktivní výstava. Její název je Cesta kolem světa. Je určena pro jednotlivce, rodiny i školní skupiny. Pro všechny, kdo mají rádi cestování, dětskou tvorbu a rádi si hrají. Můžete zde vidět krásné fotografie pana učitele Jaroslava Honzáka, který procestoval velkou část světa a všechna navštívená místa zachytil na uměleckých snímcích. Na jeho fotografie navázali žáci výtvarného oboru a oboru keramika základní umělecké školy Sokolov. Doplnili je o další zajímavosti a krásy světa. Můžete zde vidět hodně malovaných obrazů, kreseb a prací modelovaných z keramické hlíny. Například benátské gondoly nebo sochy na velikonočních ostrovech, portréty lidí různých kultur a také prostorových objektů z různých materiálů. Žáci hledali inspiraci v přírodě, umění, lidech, zvířatech a typických nacích jednotlivých zemí. Tato výstava propojuje prvky naučné a poznávací s prvky hravými. Najdete tu mnoho interaktivních prací, kterých se můžete dotýkat, vnímat je hmatem a hrát si s nimi. Například můžete znovu postavit město Dubaj, které bylo zbořeno při zemětřesení. Zahrajete si několik stolních her pro 2 nebo více hráčů. Lyžaře, horolezce, cestu kolem světa nebo hru větší bera. Zkusíte poznávat lidi různých kultur, postavíte pucle Eiffelovy věže, nakreslíte si několik vlajek. Můžete vnímat hmatem semena a ořechy u indického prodavače. Podíváte se, co všechno snědla mandalinka bramborová. Zkusíte foukat pingpongový míček kolem světa. Výstava nabízí i 2 poznávací kvízy, které můžete vyplnit. Je určena všem věkovým kategoriím. Věříme, že každý návštěvník zde najde díla, která mu budou blízká a potěší ho. Přijďte strávit společný čas při mnoha zajímavých činnostech. Přejeme vám příjemné chvíle na naší výstavě a všechny vás srdečně zveme.